Akademický večer Základní umělecké školy Václava Snítila Mimoň. S novým pojetím rozloučení s odplynulým školním rokem přišlo vedení Základní umělecké školy Václava Snítila. Už název byl nový, Akademický večer. A také skladba programu. Tentokrát se ve větší míře zapojil taneční obor, který živým vystoupením doslova rozproudil náladu. Dále se představila malá a i velká Celtika pod vedením Petra Slavíka, pěvecký sbor zpěvandulky a několik sólových čísel. Taneční sál Základní umělecké školy byl vyzdoben pracemi výtvarného oboru.